Zdravím všechny diváky, divačky, potrhedy, no prostě všechny, co mají rádi svět čar a kouzel. A vítám vás dneska u dalšího videa, na které mě vlastně nominoval jeden z mých youtuberských kolegů na naší scéně s jménem Smrtijed. A dneska nás tím pádem čeká kvíz, dokážete doplnit jména postav z Harryho Pottera. Jak jistě vidíte, stopáž tohohle videa není nějak dlouhá, protože tohle je prostě soutěž v tom, kdo z nás bude rychlejší. Kromě mě nominoval i Ivocha, který nevím teda, jestli tohle bude postupovat, ale mně to přišlo jako dobrý nápad, protože je tady prostě tabulka, kterou jsem teda moc nestudoval, abych samozřejmě neměl jakoby výhodu oproti Smrtijedovi, kde se nám zobrazí 30 různých příjmení a my máme doplnit křestní jména postav tady v této sérii, sáze a tak. Já ani nevím, jak dobrý byl Smrtijed. Mám to tady připravené, to jeho video v záložce, abych se na to pak podíval. To jeho video mám tady, napsal jsem mu, že teda výzvu přijímám. Pokusím se teda překonat jeho čas a dozvím se to až potom, pak se na to podíváme. Každopádně, jak jsem říkal, naším úkolem bude doplnit 30 jmen z postav, které se objevily ve filmech Harryho Pottera, takže si sjedeme tady dolů. No asi to nebudeme nějak protahovat a pojďme to zkusit doplnit co nejrychleji. Takže Harry je Potter samozřejmě, Skrk je Bartemius, Malfoy je Draco, Snape je Severus, Diggory je Cedric, Umbridgeová je Dolores, Salazar Zmiozel, Fleur Delacourová, nevím, Weasley může být hodně, ale dáme Ron, Rubeus Hagrid, Hermiona Grangerová, Minerva McGonagallová, Albus Brumbal, mohl by být Aberforth, Cornelius Popletal, Neville Longbottom, Remus Lupin, Nymphadora, aha, počkej, takže by to měli anglickým přepisem, yes, Křiklan je Horácio, Moody je Alastor, Rita Hloubková, Peter Pettigrew, Sirius Black, Viktor Krum, Bellatrix, ona je s jedním, Bellatrix Lestrangeová, Cho Changová, Zlatoslav Lockhart, Uršula, Warren, wow, Graves, ty vole, to teď nevím, Pastorek, počkej, Kingsley, Mundungus Fletcher a počkej, Graves, ty vole, ty fantastické zvířata pojebané, to nemám rád, ježíš. On je Percival, podle mě. Yes. 8.24 zbývá, to znamená, že jsme to zvládli, jestli dobře počítám, za minutu a 36 sekund. Se mi zdá jako hodně dobrý čas, jak na tom byl Smrtijed? Schválně. No, tak evidentně jsem byl asi o nějakých půl minutky jsem byl rychlejší, takže jsem to zvládl o něco lépe, ale já jsem se nezasekl na té Uršule, nevím, jestli on se zasekl ještě na té Tonksové, protože to si myslím, že Fadora. Tak tam se nezasekl, ale to na tom se taky dalo zaseknout, si myslím, protože já myslím, že normálně v českém přepisu je to jakože Nymphadora normálně s F, ale nejsem si tím teda úplně jistý. Za mě jako nejproblematičtější v tom kvízu je určitě ten Percival Graves, protože nejsem si úplně jistý, kolikrát tam jako to jeho křestní jméno vůbec zazní teda. Si to pamatuju snad jenom proto, že to je jedno z prostředních jmén Brumbála, jinak bych to možná ani nevěděl. Takže jsem rád, že jsem to nakonec odpověděl správně. Tohleto krátké video je tedy u konce. Já doufám, že se vám líbilo. Samozřejmě jste si ten kvíz mohli vyzkoušet, určitě jsem vám ho dal dolů do popisku, abyste mohli zkusit porovnat naše schopnosti, jestli to zvládnete ještě rychleji. Minutka a půl si myslím, že je dobrý čas, ale určitě se to dá zvládnout i rychleji. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, tak dejte like a uvidíme se snad u nějakého příštího videa ze světa čar a kouzel.